Vítejte v online manažerském studiu na Cardiff Academy. Vzdělávací program MBA nabízí 10 manažerských oborů, které můžete studovat odkudkoliv a kdykoliv dle vlastních časových možností. Po přijetí do studia se vám odemknou online studijní materiály, sylaby, prezentace, podcasty, přístup do online knihovny, možnost komunikovat s lektory a výhody od našich partnerů. Manažerské studium spočívá ve zvládnutí 5 postupových prací z povinných předmětů a 5 postupových testů z volitelných předmětů. Nakonec je nutné vypracovat závěrečnou práci, kterou student obhájí před komisí. Po úspěšném dokončení studia se můžete už jen těšit z nově nabitých vědomostí a nových pracovních výzev. www.cardiffacademy.cz